V dnešním dílu pořadu Škola základ života se podíváme na akademickou půdu a představíme vám nejstarší fakultu Západočeské univerzity v Plzni, fakultu pedagogickou. Jejím hlavním úkolem je připravovat učitele pro základní a střední školy, ale připravujeme také učitele pro školy mateřské. V současné době se na fakultě připravuje na svoje budoucí povolání asi 2200 studentů, kteří mají k dispozici širokou škálu oborů. Co se týká oborů, tak máme plné nebo téměř plný rejstřík oborů pro základní školu a více jak polovinu oborů pro školu střední. Fakulta pedagogická připravuje studenty v bakalářském stupni studia, v magisterském i v doktorském. Má tedy pokrývá všechny ty 3 stupně vzdělávání. Kromě toho nabízí škola také program takzvaného celoživotního vzdělávání. Přihlásit se může kdokoliv, jedinou podmínkou je maturita. Jak název říká, je to vzdělávání, které je určeno nejen absolventům středních škol, ale i absolventům škol vysokých. Dává vzdělání v tom, že rozšiřuje kvalifikaci, zvyšuje odbornost. Na fakultě působí zkušení učitelé, kteří se svým oborům věnují naplno. Týká se to zejména publikování, vědecké činnosti. Mnozí učitelé fakulty jsou zároveň autory učebnic pro základní a střední školy. Nedílnou součástí vzdělávání na pedagogické fakultě je odborná praxe. Naši studenti kromě praxe na školách se podílí i na dalších akcích, kdy mají možnost se naučit, jak s dětmi působit, jak s dětmi spolupracovat. Škola sídlí v centru Plzně ve Veleslavínově ulici, na Klatovské třídě a Chodském náměstí. Kromě klasických učeben má k dispozici i ty speciální. Vybavení se navíc vedení snaží neustále inovovat. V konkurenci ostatních fakult se prý plzeňská pedagogická fakulta nestratí. Prestiž pedagogické fakulty mezi ostatními fakultami vzdělávajícími učitele je vysoká. Máme jeden z nejširších záběrů, co se týká oborových kombinací, a velká prestiž fakulty je i v rámci regionu. Podle vedení školy záleží na typu oboru, ale obecně lze říct, že absolventi fakulty pedagogické nacházejí bez problémů práci. Učitelé prvního stupně nebo učitelé přírodovědných předmětů získávají velmi snadno místa i v rámci regionu nebo Plzně. U oborů humanitních je ta uplatnitelnost nebo hledání zaměstnání o něco složitější, ale lze říci, že naši absolventi nachází místa velmi snadno. Z dnešního dílu pořadu Škola základ života je to všechno. Příště se podíváme na střední odborné učiliště elektrotechnické v Plzni.